Vítám vás v Bohunicích, konkrétně na ulici Arménská, kde vám nabízíme ke koupi krásný byt o dispozici 3+1 s velkou lodží, s rozšířeným zděným sklepem a s oplocenou zahrádkou v užívání. Bytová jednotka o výměře 77,2 m čtverečních se nachází v 6. patře 7-podlažního panelového domu, který stojí na samém okraji Bohunic, díky čemuž se nám zde nabízí krásného výhledu. Bytový dům prošel kompletní velice zdařilou revitalizací a do 6. patra se necháme pohodlně vyvést osobním výtahem. Za bezpečnostními bytovými dveřmi značky Bedex je prostorné zádveří s vystavenou šatní skříní, které volně navazuje na chodbu s velice praktickou komorou a se vstupy do neprůchozích pokojů. Pokoj o výměře 11,9 m čtverečních má západní orientaci směrem k nedaleké základní škole. Ložnice má také výměru 11,9 m čtverečních, díky čemuž je zde dostatek prostor pro komodu i šatní skříň. Prostorný obývací pokoj o výměře 17,5 m čtverečních má svoji orientaci na jižní stranu a právě zde najdeme vstup na velkou lodží o výměře 6,1 m čtverečních s markízou a s překrásným výhledem do širokého okolí. Kuchyně se pyšní svojí prostornou kuchyňskou linkou i jídelným koutem u okna, ze kterého je velice příjemný výhled. Koupelna s vanou má zděné jádro, ve kterém najdeme i samostatnou toaletu. Bytová jednotka prošla v uplynulých letech rozsáhlou rekonstrukcí. Jsou zde velice příjemné a typické tvary, nové obložkové dveře, vestavěný nábytek na míru a elektrické rozvody všech zásuvek byly v roce 2018 dělány v mědi. Ohře vody i teplo v ústředních radiátorech s tepelnými regulátory je zde zajištěno dálkově z brněnských tepláren. Náklady na bydlení jsou velice příjemné. V zálohách na elektřinu, plyn, vodu, teplo za správu budovy i do fondu oprav činí 4627 Kč měsíčně. SVJ velice dobře hospodaří. Již v dubnu roku 2023 zcela doplatí úvěr na revitalizaci a jejich fond oprav je již nyní v plusových číslech. K bytové jednotce náleží rozšířená zděná sklepní koje o výměře 2,1 m čtverečních a podíl na společných částech domu, včetně kočárkárny s kolárnou. Máte rádi přidané hodnoty a rádi si zarelaxujete při pěstování vlastního ovoce, zeleniny či bylinek? Pak jistě oceníte do soukromého užívání oplocenou zahrádku s vlastním zdrojem vody i elektřinou za pouhých 350 Kč ročně od občanského spolku. Městská část Bohunice nabízí zcela kompletní občanskou vybavenost. Základní školu, mateřskou školu, dětská hřiště, plochy pro volnočasové aktivity, obchody i restaurace najdete v těsné blízkosti domu. Stromy obklopená ulice Arménská je velice žádanou adresou této městské části. Zde se vám bude bydlet skutku krásně. Neváhejte mi zavolat, budu se s vámi těšit na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.